Tohle video se přesně za 24 hodin smaže, takže pokud se na tohle video díváš, seš nejspíš náš fanoušek a máš zaplý zvoneček, takže děkujeme. Tohle video vzniklo, protože jsou důležité informace, které byste měli vědět. Takže, pokud sledujete tohle video, tak jste opravdový fanoušek. Tohle video smažeme za 24 hodin. Teď si říkáte, proč jsem sakra vyšel z těchto dveří v našem beta houseu. Je to tím, že tenhle barák 1.1. opouštíme, stěhujeme se. Už jsme tady pouze 3, na začátku nás tady bylo 5, byl tady střihač, byl tady Neny, byli jsme tady my dva a Práža. Teďka jsme v sestavě jenom my dva a Práža. Neny odešel, střihač odešel, takže platíme ve 3, tady tenhle velký barák a vlastně úplně zbytečně. Takže jsme si řekli, že se přestěhujeme a 1.1. se stěhujeme z tohohle krásného beta houseu, kde máme hrozně moc vzpomínek, pryč. Pojďme dovnitř. Počkat, s tímhle přichází otázky. Ano. Co bude s betou a co bude s betakárou? Máme tady betakáru, ta s náma zažila už nějaké ty cesty a odvezla všechny beta členy vždycky na potřebné místo. Tahle kára nám vypověděla asi třeba týden, 2 zpátky, myslím, že jo. Konečně. Bylo to neuvěřitelné, dali se s ní i Amsterdam, bylo prostě zážitky. A tak jsme si řekli, že to nemůžeme nechat jenom tak, takže v nějakém videu vezmeme Janka a tohle auto rozmrdáme na ovna. Takže Albi, teď pojď dovnitř a řeknu ti víc. Zapamatujte si tenhle prostor, ten už jen tak neuvidíte. Ale ještě, pojď tam Albi. Počítáme bordelech v prase, Já no. ne, vole. Chci vám říct jenom, že jsme slíbili fanouškům 24 hodin v rakvi, tak ano, máme ji tady. Je tady ta holka, takže to znamená, že ještě tenhle rok se necháme pohřbít, kluci a holky. Tak jo, teď už pojďme na gauč. Jak vidíte, je tady furt stejný bordel. Ale jde o to, co bude s touhle skupinou. S touhle skupinou se nestane vlastně skoro vůbec nic. Tahle skupina se zase vyvíjí. Máme tam 2 nový členy. Je tam +1, což je David a jeden, co nahradil Nenyho. Budou vznikat nové videa, protože nás teďka sudí počet, je nás 6, takže můžou vznikat různý challenge, kde budeme na dvojce a budeme dělat různý challenge proti sobě. Takže to znamená, že my když budeme bydlet každý zvlášť a nebudeme tady, tak já budu mít třeba velký byt, tak se budeme scházet u mě a točit tam různý videa, ale budou vznikat koncepty, které jsou náročnější, takže budou videa, které budou mít třeba 40 minut, bude vycházet teda jenom jedno týdně, ale budou vycházet zase extrémně dlouhý videa. A toho jsme chtěli docílit, že prostě budeme dělat takový, jak kdyby top gearovky, takže na to se můžete těšit a s betou se vlastně nic nestane, jediné co se stane, takže budeme dělat kvalitnější content ještě. Takže to takhle s betou, abyste si nemysleli, že se rozpadneme, tak to vůbec, to nehrozí, to vůbec. Teď ještě, pojďme se kouknout. Možná si pamatujete, jak Neny měl nahoře studio. Tak teď je to takhle krásně vymalovaný. Tady bývalo dřív studio. A už je to vymalované, už se prostě stěhujeme. Neny už se stihnul vystěhovat. Neny se stihnul vystěhovat, vy mě vidíte poprvé za video na Red Shoes, Cerus. A vlastně už tady měsíc není. Samozřejmě žádný beef, nic takového, akorát prostě už byli tady 1,5 roku společně všichni dohromady, prostě dělo se tady tolik věcí, o kterých ani nevíte. Spoustu jako šíleností, které prostě znamenaly to, že už se lezeme na nervy a už prostě jsme potřebovali svoje soukromí a to je ten velký důvod, proč se každý stěhujeme na svůj. No beef, 100% jako všechno, všichni jsme jako kamarádi, všichni všechno v pohodě, ale prostě už potřebujeme vlastní osobní prostor. Hlavně to tady bylo domluvený, takže tady budeme jenom rok a nakonec jsme tady 1,5 roku, že jo? Že tady jsme měli být jenom rok, právě dělat to skrz tu betu. A nakonec jsme tady 1,5 roku, takže proto se stěhujeme, jsme tady už extrémně dlouho. Takže to bylo rychlé shrnutí a teď Albi, co máme? Po 5 letech. Co máme po 5 letech? Co máme po 5 letech? Co máme po 5 letech? 400 000 odběratelů! Děkujeme moc krát, ty vole, máme 400 000. My když jsme začínali, tak jsme ani nevěřili, že něco takového dosáhneme, ale už vůbec ne. Ten byl úplně, že úplně, tam nic takového nemůžeme nikdy. 100 000 možná. 100 000 možná, 200 000 furt možná, ale 400 000 tak to vůbec ne. Takže děkujeme všem za velký support, pomohla nám k tomu i při cestě, dáme rychlý zhrnutí. Beta extrémně nám pomohla, kluci, my jako jsme teďka udělali tu skupinu, tak nás berete určitě jinak a víte, že děláme i, že jsme blázni a že umíme dělat i nějaké jiné věci, než jenom nějaký pořádný content, tak umíme se i pořádně zabavit s klukama. Kurva, co to řekl?
Od ledna se rozjela pořádně beta, máme 200 000 followerů na Instagramu, 400 000 na YouTube máme teďka, já jsem dosáhl 100 000 na Instagramu, ale už se tam taky blíží na osobáku. Tak prosím, nabijte na naše Instagram, dejte nám follow a mimochodem na beta YouTube máme taky už 100 000 odběratelů, což je šílený, kámo, prostě druhý se. Děkujeme, že se chováte zodpovědně a berete ohled na druhé. Benu, vaše zdraví si bereme na starost. Sekundární profil má už prostě 100 000. 100 000 odběratelů, A prostý. ještě menší úspěch, takový jakoby malej, ale je tam přece jenom, já na svém osobním YouTube mám 25 000 odběratelů, jenom pouhý 2 videa jsem tam vydal a mám tam 25 000, což je taky cool. Yes, takže tenhle rok, za tu dobu, co jsme byli na tomhle baráku, se stihlo hrozně moc věcí. Já jsem si založil značku, Albí začal dělat customy, udělal si vlastní YouTube kanál. Yes. Tyjo, první video měl přes 100 000 hlédnutí, úplně wow, nesmysl. Na první YouTubeový video na svém kanále, ty vole, má tam 100 litrů. Takže on začal dělat customy, já značku, teď dělá i taky něco svého, nějaký svůj fashion, takový lík. Takový menší lík. Každopádně, co tím chceme říct? Takže díky vám se nám podařilo spoustu úspěchů. Ale jde o to, že právě ty čísla, OK, vemi čert, ale cokoliv vydáme, tak díky vám to má úspěch. Charlieho značka, úspěch jako svině. Mí customy, úspěch. Prostě cokoliv vydáme teďka momentálně, tak díky vám už se nám podaří. Takže jsme za to hrozně vděční. Ty čísla jsou už jenom důkaz toho, že to prostě frčí a že nás supportíte extrémním způsobem. Takže děkujeme moc krát. Děkujeme za 400 000 odběratelů na našem pimsáckém YouTube, který děláme mimochodem 5 let. A to, že to děláme 5 let, tak chceme vydat potom jenom takový souhrn všech věcí, co jsme stihli za 5 let a je toho fakt ranec. Když to občas rekapitulujeme, stalo se hrozně moc věcí. A i behind the scenes tam máme nějaký věci, co jsme ani neřekli, takže uděláme z toho video, sehrneme to všechno dohromady, ať se podíváte na našich 5 let. Minulý rok jsme rozváželi až k vám domů merch, takže když jste si objednali merch, dovezli jsme vám ho osobně. Rozvezli jsme přes 300 objednávek po České republice, takže jsme viděli přes 300 lidí a přes 300 fanoušků. A tenhle rok jsme to chtěli udělat taky, že to budeme dělat asi každý rok, protože před Vánocema, protože nám to přijde jako super, jak se s váma zblížit, protože oni nemáme moc akce, nechodíme na akce a takové věci, tak aspoň takhle, jakože i za ten support vám to trošku vrátit. Každopádně korona nám to moc neumožňuje se k vám teďka nějak dostat a ta situace teďka, co je ve světě, je na prd, takže tenhle rok skipujeme, ale příští rok to odpálíme. Takže příští rok budeme rozvážet merch, takže pokud nemáš náš merch ještě, tak v popisku videa máš beta shop, jsou tam batikovaný trika, jsou tam mikiny prémiový, je tam beta merch, je tam batoh, tyjo, je tam všechno, co si můžete vybrat, co byste mohli chtít na Vánoce, tak jestli to chcete někomu dát, tak je to super příležitost. Teď když to ještě objednáte, tak vám to do Vánoc dojde. Takže se omlouváme, chtěli jsme rozvážet tenhle rok, hrozně nás to mrzí a i my sami jsme z toho na straní. Hlavní důvod, proč jsme chtěli zase rozvážet merch, takže stejně si ten merch kupujete na Vánoce a stejně spousta z vás si jakoby ten merch chce koupit a chce ho dostat na Vánoce nebo někomu ho dát a chtěli jsme rovnou vám ho dovíct, že jo, protože stejně tam tak těch objednávek bude dost, což děkujeme a chtěli jsme vám to rovnou dovíct my, ale bohužel korona nám to neumožňuje, takže příští rok očekávejte, že my tady s Carlosem, možná se k nám zase někdo přidá z bety a doveze vám ten merch domů. Ještě si určitě říkáte, tyjo, když se budete stěhovat, kde budete bydlet, tyjo? Jak daleko, nebo kde, v jakém městě, nebo co a jak? Tak Albíku, kde budeš bydlet, prosím tě? Já budu bydlet stále v Brně, v krásným 3KK bytu, s pěkným výhledem, nejstřešnější byt, který tam je, prostě nejvyšší byt, který tam je, krásný, odlučněný místnosti, takže žádný problémy se sousedama, když tam udělám nějakou menší akci, krása. No ale kde bude bydlet Carlos? Já jsem si pronajmul byt hnedka v Brně, je to úplně v centru, asi nejvíc v centru, co to jde. Je to hnedka vedle Vaňkovky, přede mnou tam bydlel Markus Revolta, je to velký střešní byt přímo na střeše, vidíte jakože celou Vaňkovku, takže když půjdete někdo do školy, tak Po mostě, tak přímo vidíte Carlos ráno, jak si pije kafe. Mně nahoře na střeše, jak si piju županu kafe. Každopádně tohle se ještě ukážeme, hned jak se budeme stěhovat, ještě jak se budeme stěhovat odsud, tak natočíme ten vlog, jak se tady s tím loučíme a tak dále, protože tady ten barák je fakt jako ikonický úplně pro nás a pro Betu a celkově je to rok našeho života, který nás dost ovlivnil a ukážeme si to, jak se stěhujeme a pak si zároveň ukážeme i třeba o měsíc později, až si pořádně vybavíme a zabydlíme se naše byty, což budou 2 zvlášť videa, protože Albí má velký byt, já mám velký byt a to by bylo snad půlhodinový video, kde jsme ukazovali naše byty. 2021 je možná poslední rok,
kdy budeme žít ještě v Česku celý rok. To chceš říkat? Já chci jenom líknout, jenom tohle to chci říct, OK, no. A pamatujte na tohleto informaci, kdo teďka vidíte tohle video, tak rok 2021 je možná je poslední rok, který celý rok budeme v Česku. 22, těšíme se na vás. Tak to rovnou řekni, vole. Ne? Neřeknu, vole. Prostě, oni si na to musí počkat, vole. Jo, prostě, když tak půjdeme do zahraničí. No. A takže tohle pro dnešní video všechno. My vám ještě jednou extrémně moc děkujeme, protože dali jste nám prakticky new life a žijeme si život, který je skvělej. A vysněli si ho 15letý kluci. Jo, takže děkujeme ještě jednou moc krát, děkujeme, že to sledujete, děkuji, že to supportíte a uvidíme se v novém betě a v novém bydlení a s novým contentem. Příští rok. Teďka ještě budou vycházet Teďka ale díky moc, že za ten support. Takže děkujeme moc krát, mějte se. Servus.